Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Smrt a pravda, nebojte se jich. Smrt a pravda jsou sice dvě odlišné věci, ovšem i mezi nimi mohou být pro nás určité spojitosti. Ta dnešní spojitost je, že bychom se neměli bát říkat pravdu, i když by nás ta pravda měla stát tu nejvyšší cenu, protože v porovnání se smrtí je vše ostatní nic. Pokud vás tohle video zaujalo, tak si článek můžete přečíst na našem webu. Odkaz na článek najdete pod tímhle videem. Hezký den.